Ještě mi teče krev, vole. Júla prdel. Ty to napil, vole. Fuj. Tu prodavo držina, ty vole. Shit, oh shit. No kur... Nezní čekání, vole. Ty vole, tak protože mi bude říct pivo, ty vole. No to umí, vole, ale koukej, vole, to mu chlastají se dřevem dneska. No to je v prdeli, vole, vážně už dneska. To ti pořádně bouchnout, vole. No a budu zase celý od piva jako ve středu, víš, vole. Říkám, ale to je demolition, ty vole. No. No ještě dřevem, vole. Yeah, let's drink this, Granio. Fuck off.